Ta naše hospoda, od spoda, to je pěkné zařízení. Polívka hřeje se, hostinský směje se, všemu pivo dobře mění. Ta naše hospoda, od spoda, od spoda, to je pěkné zařízení. To je ale krásný den, že? Pivo studený, hospoda krásná. Noviny a ty tvoje hospodský příběhy, to je teď něco. Co mi povíš dneska, co? Dneska ti povím, jak jsem potkal Kláru. Tehdy jsem začala knížecí pár kubenci. Jednou jdu po ulici a potkám Kláru. To je takový ten místní idiot, ne? Jo, to je ona. A Kláře mě říkala. Vyhýbal jsem se jí, když jsem si všiml, že má ruce kytici všelijakého plevela. A mezi ní chryzantem, která byla modrá. Cože, modrá? Jo, modrá. Běžel jsem i hned za knížetem. Ukazuji mu chryzantem. Někde to tu roste, říká, pojďme to hledat. Kníže nám zapřáhnou v kočár a že se zeptáme Kláry, kde květí už drhlo. No a byla tam ta Klára? No nebyla, Klára nikde. Stáli jsme tam, když už se přihnala s novou kyticí. Kníže jí dal 100 korunů. No a co se dělo dál? No šli jsme za Klárou, museli jsme ujít nejméně 8 kilometrů. Veď mě dál, přesto mám, veď mě dál, vždyť já tam nekončíš, chtěl bych dojít, veď mě dál, přesto mám. Řekni, kde ty kytky jsou, co se tady mohlo stát. Řekni, kde ty kytky jsou, kde mohou být. Dostane tučnou odměnu. Jo, přesně. To se ví, že začalo hledat celé panství. Zaplatit zatracené.
Tak ještě jednou.